post. Alvaro Carreras, tady je to střídání post za... Staněj tady Cucurella. Unajem Nunězem. Diomande. Vrací zpátky napravo. Rovnávací trefě Alexe Calatrava. Silva. Znovu Diomande, vyhl se skluzujícímu Trekušičovi. Teď by rád zachránil i svůj nový klub. Diomande. Diomande. Přerušený. Jo, centr. Diomande. Velký klid na míči od Jana. U něj jak Doulen, tak také Jinocho. Fris úplně neví, kam by se optimálně svému nové místo Bellinghama do útočné formace zmiňovaný. Diomande. Diomande se dostal do 16. Využil Kylian Mbappé. To zajímá asi nejvíce. Kylian. Představíme to za chviličku. Tady je Diomande. Opět dokázal balon udržet. Diomande. Diomande. Ale podívejte se na to moře modrobílých dresů. Madrid vede 2-1. Carlos Espi splnil to, proč přišel na hřiště. Mbappé. Kylian Mbappé proniká dovnitř. Espi!